Máme tady další rozhovory, pohovory. A první téma je vylepšení stránek. To jsou tyhle stránky, kde tady mám seznam videí, který nahrávám. Trošku jsem je upravil. A když půjdu ze zhora, tak tady odsaď jsem vyhodil odkaz na Discord. Jednak mi to tam nějak nesedělo, za druhý ho stejně moc nepoužívám, jako je to taková komunikace tam, jako že by to šlo samozřejmě. A ten Discord furt existuje. A myslím, že tam ani nemám založenou nějakou speciální sekci přímo na tohle natáčení videí. Což nevadí, ono se tam dá komunikovat i tak. A stejně mi to přijde, jako že to tady zbytečně bylo navíc. Tak jsem to vyhodil. A když se mnou někdo chce komunikovat, tak stejně mi píše buď pod video, anebo tady na ten mail. Takže myslím si, že to tam bylo zbytečný, aspoň zatím. Takže jsem to odstranil, aby to bylo přehlednější. A když to jemu teda od zhora, tak tady ubyl ten odkaz. Když si rozkliknu tady tu možnost podpory, tak to jsem taky trošku zjednodušil a popřeházel. Trošku jsem tady, ty ceny jsem dal nahoru, zvětšil, stejně tak číslo účtu. Pořád se mi to nějak nelíbí, asi to dám zase dolů příště, protože tady ty názvy toho jakoby členství tady vlastně vůbec nemusí být, ale furt, nevím, se mi to nechce vyhazovat, tak ještě uvidím. Asi ty ceny zase hodím potom dolů a tohle, ty názvy asi vyhodím úplně. Ale to jsou takové maličkosti, na kterých vůbec ani nezáleží. Potom jsem sem přidal ikonky, aby to bylo zajímavější k těm odměnám, takže teď je vidět, že ta leta s tou kostkou je všude stejná, ten odznak taky a tady to jsou jiný. Pořád mi nějak nesedí tady ta videohra na dohrání. On si to teda ještě nikdo nepořídil, ale nevím, jestli to náhodou někdy nevyměním za něco jiného. Ještě nevím teda za co. Takže zatím to ještě furt platí. A tady jsem schoval pod tady ten odkaz, aby to tady nebylo všechno najednou, to vysvětlení těch odměn. Takže když na to kliknu, tak se to rozbalí. No a tady je přesně napsáno, co to dělá a jak se to zařídí, když si to někdo koupí. Takže do poznámky k platbě, co se má napsat. Název platformy, to je jasný. Přezdívku, to je jasný. Když chci být ve oznaku. A název hry, nebo název hry. Úplně jednoduchý, ale aspoň je to tam u toho napsaný, aby to bylo úplně jasný. No a to je tady z toho vrchní, z té vrchní části všechno. Ale potom jsem sem ještě přidal cíle na jedno video, je 50 přehrání a 5 lajků. A to souvisí tady s tím, protože když jsem se díval na videa, jak se přehrávají a kolik dostávají lajků, tak u podivu mě to překvapuje. Teda nevím, kde se to bere, že to dostává podle mě teda dost lajků na to, kolik to má přehrání. A vůbec já tomu nedělám žádnou reklamu a nic, tak jsem čekal, že to bude vypadat jako tady na začátku, že tam bude třeba nuly, jo, tady někde, když se podívám třeba tady. Far Cry, Just Cause 2. Nuly většinou, přehrání 9 a tak. Ale nevím, kde se to teda bere. Že na to ještě někdo kouká, to bych ještě pochopil. A že dobrovolně dáváte tolik lajků, pro mě je to teda dost, když to má 50 přehrání a 5 lajků, to je hodně. Tak jsem z toho překvapený teda. A proto jsem si řekl, že když, nebo tak jako jsem si říkal, když to video má 50 a víc přehrání, takže už jako splnilo tu svoji úlohu, že je to dobrý. A když má víc jak 5 lajků, tak je to úplný zázrak. Takže je to taky dobrý. A jsem s tím naprosto spokojený potom. Když to nemá, tak jsem s tím jenom spokojený. Ale takhle jsem s tím naprosto spokojený. A proto jsem si to tady napsal, že je to jako cíl. No to teda jako cíl není, ale jako když to tak je, když to dosáhne toho, tak je to dobrý. Sice to nic nezmění, ale mně se to líbí. Tak jsem si to tady naprogramoval, aby se to označovalo. Viděl bych to takhle hned na první pohled tady i v tom seznamu. Seznam se teda aktualizuje, tady je to napsaný jedenkrát za den. Takže když teď na to koukne 100 milionů lidí, tak to se tady objeví až zítra. A může se to samozřejmě přepnout ještě tady zpátky do toho původního vzhledu, což bylo rozdělené podle těch playlistů, jenže na YouTube si můžu ty playlisty přehazovat jak chci. A pak když to stáhnu tady na stránky, tak oni jsou stejně rozházený. Takže tady nahoře úplně nesmyslně je kategorie utržený vejfuky. A já bych tam chtěl kategorii nebo playlist tady retro hry, který na YouTube mám úplně nahoře. Ale to prostě
z toho YouTube to nevyleze úplně nahoře, takže je to takový divný. Tak proto jsem to udělal tak, že v základu se to řadí podle doby zveřejnění asi, nebo nahrání. To jsem taky moc úplně nezjistil, co to je za datum. Protože, ale nějaký datum tam je, já naposled jsem hrál tady Hunters Amigy, takže je to úplně nahoře, tak asi nějak to funguje. Ale tady, když se podívám na ten Fallout, tak tady je čtvrtý díl. Pak je tady druhý. A pak je tady třetí. Takže nevím. Přitom já jsem, kdyby to bylo datum nahrání a ne zveřejnění, tak taky jsem to nahrával postupně a ne takhle na přeskáčku, takže nevím, co to má znamenat. Ale možná to nějak zjistím časem. Uvidíme, co to bude dělat. No ale zajímavý je, jsou tady nějaký záhadný věci, kterým nerozumím. Protože když se podívám na to, na ty počty přehrání, anebo těch, ty počty těch lajků, to je tady Golden X3, o mnoho, o 100 přehrání víc, než je běžný. To je jasný, jo, to je nějaká populární hra, tak tam bych se nedivil. Ale třeba, když se podíváme dál, tady máme Fallout, ten je jasný, In the Hunt, no, hodně přehrání, dobrý, je to pěkná hra, pěkně vypadá. Ale to by bylo furt všechno normální, ale tady se třeba, když se podívám dál, kde jsou nějaký extrémy, tady, počkej, já jsem to přejel. Tady je 10 lajků, přehrání nic moc, a je to hra Age of Sails na Amize. A to je hra, kde prostě jsem ji ani nespustil, nebo tak, nebo spustil, ale tu hru jsem neuměl hrát, protože to nešlo, to byla nějaká polotextovka. A ono to získá 10 lajků. Kde se to vzalo? A přitom tak málo přehrání? Nějaký zázraky se tady dějou. Tady Fallout, ten v pohodě. No a pak jsou tady další zázraky. Bomberman, 171 přehráno, 9 lajků. To bych řekl, že je dobrý, jako normální, protože je to dobrá hra a známá, že jo. Takže tam mě to nepřekvapuje. Tady máme 11 lajků u Test Drive 2. 150 přehrání. Jako dobrá hra, super hra. Ale celou dobu jsem si teda myslel, že spíš jako mně to připadalo jako nějaká pěkná hra, že jsem jí hrál zrovna v tu dobu. Ale asi to připadalo víc lidem, no. A co tady máme dál? Command and Conquer. To je jasný, populární hra, tak tam bude mít asi větší sledovanost. Tady je něco, 140 zhlídnutí. Wizardry. Co to je za číslo? 5, 6? Wizardry 6? Asi. No, to taky chápu, že je to populární hra, takže hodně přehrání. Ale to jsem taky vůbec neuměl hrát, taky proto to má jenom 4 lajky asi. Takže tam mě hnedka přepadli a zabili. Ale je na tom už vidět, že je to hrozně stará hra, že se to nehraje moc dobře. A taky když se tam narodím, jdu a najednou je po mně, tak to... Ale i když to by mohlo být mnou, že jo, protože to neumím, udělal jsem tam něco blbě, nebo jsem tam něco neudělal. No ale to je jako jasný. Tady má něco. Walker 97, skoro 100 přehrání, 5 lajků, takže má splněno. Ale tam ještě budu pokračovat, budu muset nahrávat další díly. Ještě si na to brousím zuby, protože přes celou obrazovku, aby to nemělo lagy, nebo aspoň mělo menší lagy v tom ovládání, že to pořád chci ještě dohrát. A už je to teda dlouho, počkat. To je hodně videí, co jsem to hrál. Sakra hodně. No. To musím napravit. A další díl. Pokusit se. Já jsem se tam dostal do druhého nakonec a tam se mi to seklo. No a co je tady ještě zajímavého? Hodně přehrání Kabal. To bylo taky zajímavé, že ten Kabal najednou takhle vystřelil. To už bylo předtím. Tolik přehrání. Tady hry 30, 20 přehrání, 40 a najednou Kabal 150. A ještě tady něco bude určitě. Něco, co má hodně lajků. Nebo nebude. Něco 90. To je zase Command Conquer. Jasný, že bude mít víc. Ale to je přesně, že kdybych šel po těch lajcích a přehráních, tak budu dělat něco. Ale já chci hrát všechny ty hry. Takže nedělám to něco. No. Jako měl bych víc asi odběratelů a slídnutí a všeho, ale já si to dělám každý, že jo.
pak si v životě tady nepodívám na žádný video, který je nějaký pes na staveništi 35 přehrání. To by nikdo nedělal, no. Takže to musím dělat já. No a co? No, tady už se dostávám pomalu do deskovek, ještě ne. A tady, jo, BIOS Origins 325, jo, tady jsou deskovky. Tady je přesně vidět, že kdybych se podíval na tyhle statistiky a řekl si, co, na co se nejvíc lidi dívají, čemu dávají nejvíc lajků, no tak retro hry samozřejmě dělat nebudu a budu dělat jenom let's play tady deskovek. No, ale to ne. No, ale tady už ty, jo, tady jsou ještě retro hry. Tady je nějaká výjimka. 353. Zhlídnutí zase. Ostatní 50. A tady nějaká hra Andretti Racing na PlayStationu. Najednou 350. To musel někdo někde sdílet. Nějakým fanouškům, který to mají rádi. Nebo já nevím, kde se to tam veme. To přece se samo neveme. Už mám kolik odběratelů? 400. Tak 350 z nich se na to nemůžou podívat přece. Musí být nějaký cizáci. No, tady jsou zase deskovky. Tady jsou ještě nějaký retro hry. No, a Train. Strategie na PlayStationu 340 zhlídnutí. Což by bylo ještě pochopitelné, ale to nebyla moc dobrá hra. Ono to bylo takový 3D a spíš předělaný z DOSu nebo z čeho, takový ošklivý. Což vlastně možná bylo dobrý, oni by to vylepšili, tak by to bylo ještě horší. Ale je to známá hra, no. No ale tohle další zázrak. Action Bus na PlayStationu. 311 přehrání, 7 lajků. A co to je? To je simulátor rybáře. A ještě ne moc dobrý. Navíc spíš špatný, že ho dal jsem tomu tady ten smajlík špatný. Že jako odpad. A má to 300 zhlídnutí. Nevím, kde se to bere. Takže se tady dějou takovýhle zázraky. Čemuž se vždycky divím. No a tady už nic zajímavého asi nebude. Kontra je jasná, že bude mít větší zhlídnutí. 300. No a potom tady už, ale ještě super kontra. Tady ta byla na automatu. 300 zhlídnutí. Tady na NESu taky 300. Přesně 300 zhlídnutí. Ale na automatu má víc lajků. No, tady je super kontra, taky 300. No a tady už to... Nebude to ještě končit, sakra. Hodně retro her, ale tohle už jsou trošku jiný. No, GTA, Vice City, bych ještě brhal. No, takže tady už asi žádný zázraky nebudou, no. Jsou série, deskovky. Moje nejoblíbenější asi hra na Commodore 64, 36 zhlídnutí, ale 6 lajků. Taky zázrak, jo. Kdyby to mělo 10 milionů zhlídnutí a 6 lajků, je to divný. Ale, nebo možná i normální, no normální by to asi taky nebylo. Ale 36 zhlídnutí a z toho 6 lajků, to je prostě zázrak. No a tady kontinent, jo. 7. kontinent má 1000 zhlídnutí. No, tady první díl, Who Dares Wins, 35 zhlídnutí a taky 6 lajků. Liší se to o jedno zhlídnutí. Někdo se nepodíval tady, co koukal na dvojku, se nepodíval na jedničku. Jeden člověk. Great Gianna Sisters, třetí pokračování, třetí let zpět, 38 to jde. No, GTA jednička, to je úplně nula. Ale taky nějaký lajky. Nějaký sledovatel vytrvalej to asi zhlídnul. Londýn, GTA Londýn. Jako podivu má zhlídnutí víc. Alespoň ta jednička teda, no. Protože asi lidi jsou zvědaví, co to je. Možná si mysleli, že to je něco moderního. Je to takový špatný datadisk, no. A co tady máme? To je deskovka. To tady už toho... Moc nebude, Londýn, GTA 1, no to je úplně nula. Ale pravidelný sledovatel GTAčka, jeden like všude, vytrvalec.
A co tady ještě? Tady asi už nic. Tady jsou ty deskovky a dom. To bych si chtěl taky ještě zahrát a doma. To je ta hra bez grafiky a bez zvuku. Jenom. Ale 8 lajků. Protože tam jsem toho skoro nic neudělal. A chtěl bych se aspoň někam dostat. Takže ono se to chce dost učit. Tam je milion klávesových zkratek. No a tady mám moji první deskovku. Natočenou na tuhle tu webkameru, takže obraz je úplně strašný. 10 000 zhlédnutí, to je nejpopulárnější video. První deskovka. 144 lajků, to už nikdy ničím nepřekonám. A tady nějaký další retro hry. Tady už zázraky ne... No, zázraky nebudou. Možná budou, ale... To už tady bude někde konec. Tady to je taky divný. Ten Shadowlands, i když možná to divný není, protože to je hra na Amigu. RPGčko, kterou jsem se rozhodl dohrát. Podle návodu teda. S loadováním a saveováním. Protože to snad nejde. To nejde. Normální člověk to nemůže tohle to normálně dohrát bez toho, aby si to ukládal. Nebo na reální Amize. To vůbec si nedokážu představit. Ale že to bude mít takový zhlídnutí. Jsem dneska zrovna koukal. 1000 zhlídnutí, první díl. Jak je to možný? No a nedohrál jsem to, protože jsem se z někde zasek na konci. A pak už jsem se k tomu nevrátil. Což je teda škoda, teďka se do toho budu těžko dostávat, ale ještě to chci dát. A hlavně já jsem se zasek v takovém momentu, kdy nevím, jestli to ještě dám, protože tam už to bylo hodně těžký a složitý. Ale to už bylo několikrát, že jsem si myslel, že už to nepůjde. Protože tam mi dochází jídlo a životnost, všechno. Ale pak jsem to stejně nějak dal. A teď jsem zase skončil na tom, že asi už bych to nedal. No a teďka ještě v tomhle momentě se to budu muset znova učit, abych se zase rozjel dál. Ještě budu muset najít ten návod, kde jsem na celém internetu jsem našel jeden jediný návod. Nemohl jsem ho najít. Psal jsem i autorům. Ty mi samozřejmě neodpověděli. Protože bez toho se to nedá. Takže šílenost, no. A to, že to má takovýhle přehrání, to je... Lajky teda nula. Skoro. Ale tenhle první díl je nějaký, to mě někdo musel někde sdílet asi. Ale kde? Jako teď. U nás to nikdo asi nezná a v zahraničí nikdo nebude poslouchat češtinu. I když taky občas mi přišel komentář v angličtině třeba, že na to koukají cizáci. Tomu nemůžou rozumět ani tak. I když já bych byl taky rád, kdybych našel nějaký let's play, což teda nevím. Myslím, že jsem to hledal všude. Let's play nebyl, abych nekecal zase. Návod jsem nenašel, až teda potom strašně nějak složitě. Takže kdybych našel nějaký, já nevím, zimbabvácký let's play, tak bych se na něj taky podíval. No, takže to asi možná není úplně tak zázračný, ale rozhodně to vypadá zvláštně teda. Překvapivý. No, tady máme Just Cause. Nuly. Tady jsou krásné nuly. No, to jsou ty začátky. K tomu asi, to už asi se na to nikdy nikdo nepodívá. Ten YouTube to pravděpodobně nebude nikdy už zobrazovat nikomu. Jako dobrovolně. Tady zase Minecraft. Předchozí díl 15 zhlídnutí, předtím 8, předtím 6 a potom 1300. Díl s květináčem. Nevím, co to je. Co to je za věci? To si YouTube asi někdy řekne, tak tohle jedno video z té série tamhle někde ukážu a tím to skončí. No. Tak to by byly cíle, takzvaný. I když to cíle, to mi přijde jako, že bych se o to snažil. Já se o to nesnažím. To bych někde dával reklamy a tak, ale jakože pak mám z toho jako radost, že to splnilo svůj účel, i když žádný takový účel nemá vlastně. No. Tak nějak. No, takže to jsem tady 20 minut mluvil o vylepšení stránek. Takže se můžeme přesunout na další téma, a to je předvyplněné losování. To u jednoho videa na konci mě napadlo, že tady jak losuju vždycky hru, kterou budu hrát příště, takže tady musím vyplňovat, sem musím vždycky vložit ten seznam her a když je to třeba Amiga nebo hrací automaty, jak to dlouho trvá, než on to si to přepočítá,
tak mě napadlo, že bych si tady mohl otevřít několik těch záložek, do nich si nacpat všechny ty seznamy her a pak vždycky, když bych si vylosoval nějakou platformu, otevřel bych si jenom ten tab, kde už by to bylo předvyplněný, protože ono si to pamatuje, i když to zavřu prohlížeč a otevřu druhý den třeba, tak je to tam furt vyplněný. Takže bych to tam nemusel vkládat a rovnou bych to tam měl. No, jenže ono to nejde. Protože já, když si to vložím sem, třeba seznam Amigy, otevřu si další okno s tím samým, tam si dám seznam zhracích automatů třeba, a pak to zavřu a otevřu, tak tam mám seznam zhracích automatů všude. Protože ono to používá stejný úložiště. Ať si jich tady otevřu 10 a do každého dám něco jiného, tak nakonec je tam vždycky to poslední. No. No, takže to mi nepomohlo. To jenom, kdyby někoho zajímalo, když jsem o tom mluvil, tak proč jsem to tak neudělal. Takže můžeme jít na další téma, a to jsou náhradníci. Což s tím souvisí. Já tady na konci hry losuju vždycky hru, kterou budu hrát, a potom dva náhradníky, a to z toho důvodu, kdyby ta první hra byla nějaká nehratelná, nebo to nešlo spustit, nebo to bylo nějaký kvíz anglicky, nebo něco takového, co prostě nejde. Tak abych to měl vylosovaný nějakou jinou hru místo toho. Jenže to mělo smysl předtím. Já už jsem o tom někdy mluvil a nějak jsem to nedotáhl. Protože na začátku to bylo tak, že já jsem si vylosoval hru a náhradníky a potom jsem hrál tu hru a když jsem zjistil, že je to takováhle nehratelná věc, tak jsem vzal toho náhradníka do toho samého videa, v tom samém Let's Play, a hrál jsem tu hru, toho náhradníka, protože už byl vylosovaný. Jenže to mělo tu nevýhodu, že v tom názvu videa byla ta první hra, kterou jsem vlastně potom nehrál. A nebo jsem tam dal tu správnou, tu druhou hru, toho náhradníka, ale když si to někdo pustil, tak tam viděl tu předchozí hru, která nešla, což je nesmysl. Takže takhle už to nedělám. A dělám to tak, že prostě na každou hru, ať je hratelná nebo nehratelná, nahrávám zvláštní video. Takže když zjistím, spustím hru, nejde hrát, nebo je to nesmysl, nejde spustit, tak stejně to video vydám jako samostatný a další hraju vlastně toho náhradníka. A nebo ani toho náhradníka nepoužiju, ale vylosuju rovnou další. Takže ty náhradníci vůbec nemají teďka smysl, když za každým videem vylosuju vždycky další hru. Takže od teďka už nebudu losovat náhradníky, ale budu losovat vždycky normálně jenom jednu hru. A tu spustím a buď bude normální a na konci vylosuju další hru, anebo ji spustím, zjistím, že je to textový editor, tak na konci taky vylosuju další hru. Úplně stejně. Akorát, že ten textový editor bude mít třeba Let's Play 5 minut. No. Takže náhradníci už nebudou a bude se losovat jenom jedna hra. Takže to by byly náhradníci. Dál tady máme hodnocení. To jsem řešil na začátku, jak jsem vymýšlel, jak budu hodnotit hry, jen tak pro srandu králíkům. A když se podívám tady na můj kanál a tady na záložku informace, tak tady mám vysvětlení toho hodnocení. Jak to je. Takže když tam dám palec nahoru, tak je to super hra. Úplně bomba, perfektní, strašně mě to baví, chtěl bych to hrát. Nebo naopak je to odpad. Že je to úplná blbost. Vůbec to nemá smysl hrát, ani spouštět, ani se o to pokoušet nic. A nebo je to průměrná hra. To znamená, že je buď jako dobrý, nebo spíš horší, ale se úplně blbost to není a tak. Něco prostě mezi těma dvouma. Jenže jsem narazil na to, což mi teda bylo jasný na začátku, že do toho průměru bude spadat vlastně většina her a budou tam spadat i takový na nic, jako spíš špatná, ale ne úplně tady ten špatný odpad, jo, že by to musel člověk vyhodit z okna a nikdy o to nezavadit. A nebo taková průměrná hra, a nebo spíš takovej lepší průměr. Ten lepší průměr je třeba, jak se jmenuje ta hra, na PlayStationa s těma motorkama, jak se tam látějí. Jak se to sakra jmenuje? Si tady vyhledám. Moment.
Vyhledám si tady PSX. To bylo někdy... Tady Road Rash. Jo, tak já jsem tomu dal průměr, protože super hra, to jako není, že bych skákal nadšení. Jo. Ale průměr bych řekl, že to taky není. Že je to spíš takový lepší průměr. Takže jsem začal rozlišovat hry na to, že je to lepší průměr a horší průměr. A nebo průměr. Což by asi šlo, ale problém je, že to označuje prostě tady ten smajlík. A navíc já si to ještě během toho, co to nahraju, a než to tam odešlu, tak se mi to ještě uleží v hlavě a třeba si řeknu, jsem říkal, že to je lepší průměr a spíš je to špatný průměr, nebo jenom průměr, nebo dokonce jsem to dal, že je to super hra, jsem říkal ve videu a pak jsem si to rozmyslel, dal jsem průměr a podobně. No ale problém v tom je, že tady to je jednoduchý, že jo? Super, průměr, špatná. No a když já bych, tak by samozřejmě šlo udělat, že dám lepší průměr a horší průměr. A pak už to začne být hrozně rozplizlý. Bude tady milion smajlíků. A nebude to tak přehledný. Takže jsem to nevymyslel. Kdybych sem dal nějaký smajlíky, nevím jaký. Jo. Takže když sem dám lepší průměr, bych dal smajlík jako normálně smějící se. Tak už na první pohled nebude jasný, jestli je to lepší než ten palec nahoru nebo ne. Stejně tak, když tam dám smutný smajlík, tak tady v tom srovnání by to poznat bylo. Ale když to bude u toho videa, tak je to takový, jako ne, že by na tom záleželo, na to stejně nikdo asi nekouká a už vůbec se nepodívá, co to znamená. Jo. Že by se koukal sem, takže když se jenom tak podívá v seznamu nebo tam nějaký smajlík na začátku, tak jako vůbec o nic nejde, ale to je jenom tak, jako jak nad tím přemýšlím. Takže nevím, že by to v tom udělalo chaos, kdybych tam přidal další dva smajlíky. No. Ještě mi napadlo přidat tam jenom jeden, že by ta průměrná hra byla spíš jako lepší anebo horší. Což by Road Rash bylo lepší. No, nevím, no, pak něco horší. No, ale furt to je další nějaký smajlík, který to tam bude narušovat. Takhle se mi to líbí, že je to krásně jasný, aspoň pro mě. Že je to super, anebo průměr, anebo špatná. V tom průměru se najde většina her. No. Třeba i ten Golden X3. Jsem dal nejdřív, ve videu jsem říkal, že tomu dám průměr, pak jsem si říkal, ona to zase je spíš taková lepší hra, že tomu dám super, protože tam právě nemám ten lepší průměr, který bych tomu dal. No ale pak, tak jsem tomu dal super hodnocení, pak na to koukám po chvíli, nebo po dní, nebo nějak tak. Říkám, sakra, ale úplně super to zase není, když se podívám na ten první díl Golden X, tak ten je super. A tohle, i když vypadá podobně, tak to prostě je horší. A kdybych si teď měl spustit nějakou hru, tak si to asi nepustím. Když je to zase takový delší, no, nevím, no. Takže jsem tomu dal ten průměr zase. Takže s tím mám komplikaci a nevím, co s tím. Nějak jednoduše to oddělit, aby se v tom neobjevil nějaký chaos menší. A nebo to nechat tak, jak to je a bude to prostě pořád tak, že ta průměrná hra nebo kategorie, nebo to průměrné hodnocení obsáhne většinu her. Což možná taky ničemu nevadí, no, jenom mi to tak jako mně to vadí trošku, když to mám hodnotit a vidím, že je to jako lepší hra a spadne do průměru, kde jsou i ty horší průměry. No. Takže tohle jsem nevyřešil, jenom tak nad tím přemýšlím. Takže další kategorie, nebo téma je zvuk ze hry, hlasitost, anebo, jo, hlasitost to může být takhle. Já si tady přepnu něco, třeba tohle, na tohle budem koukat. No, já si pouštím zvuk ze hry z monitoru většinou, nebo ve všech případech vlastně skoro mimo jednoho. A mám ho stlumený na 4. To znamená, že to většinou vůbec neslyším, anebo jenom tak něco, nějaký náznaky. Záleží taky nad tím, jaká hra to je, z jaký platformy, protože někde to slyšet je dobře a někde zase vůbec na tuhle hlasitost. Tak někdy si to dávám i trošku víc, když něco potřebuji slyšet a tak. Protože kdybych to měl moc nahlas, tak ten zvuk půjde do mikrofonu a bude to dělat ozvěnu. Takže nejlepší řešení v tomhle případě je,
Nebo nevýhodu to má tu, že já neslyším jednak ten zvuk a pak třeba, když je tam nějaká hudba, tak ji neslyším pravě skoro vůbec. A když trošku slyším, tak stejně nevím z ní nic. Jo, takže když je tam nějaká dobrá, kterou bych chtěl si poslechnout třeba, nebo naopak otravná, tak já o tom nevím ani. A ta otravná bych chtěla třeba vypnout úplně, když tam jsou dva zvuky furt dokola. Ale já to neslyším a ono to zase není moc nahlas v tom videu, takže to zase tolik nevadí a spíš, že to z té hry nemám ten, tu část, co mi ta hra dává. Jo. Takže mám jenom ten obraz, tu hratelnost a tak a ten, tu hudbu ne. Nebo ty zvuky. Což je škoda docela. A jak jsem přemýšlel, jak to vyřešit, samozřejmě vyřešit se to dá tím, že si vemu sluchátka. A nechci mít na hlavě nějakou konstrukci, ze který mě stejně potom bolí uši. A mám tady teda sluchátka do uší jenom, takový úplně nejlevnější, ještě z který jsem měl k Windows Phoneu, takže to je nějakých, no nevím, 5 let, možná ještě víc, nebo čekat, to bude víc. Ale ne, před 5 lety jsem měl ještě Windows Phone. No takže k tomu jsem to měl. Už se jednou rozbil, já jsem si ještě upravoval místo, abych si koupil nový. Protože nemám rád sluchátka, který si musím našroubovat do ucha. Ale tyhle si jenom takhle zaháknu, a vlastně nemám nadspaný v uchu, takže slyším za prvý všude okolo a za druhý nemám ucpaný ty uši. No. Nebo nadspaný do nich něco, což nemám rád. Takže tyhle mi vyhovujou. Ale má to jiný problém, protože já používám zvukovou kartu externí do USBčka. Protože kvůli mikrofonu, myslím, že kvůli mikrofonu. Protože když jsem měl mikrofon přímo jackem do počítače, tak to hrozně šumělo nebo vrčelo, rušilo to. Vůbec nechápu proč. U téhle desky, co mám Tomahawk 450B, myslím, se tam pyšněj tím, že to má krystalicky čistý zvuk a všechno. To se nedalo používat. A ještě to, myslím, bylo moc potichu. Tak jsem si koupil tuhle zvukovou kartu. A to bylo super. Ten mikrofon je to v pohodě. Ale stejně s ním mám teďka problémy, protože jednak ten zvuk, co z toho leze, šumí. A nezáleží to na hlasitosti. Když písíčko nevydává žádný zvuk, tak je úplně ticho. Ono to odstřihne nějak ten zvuk. Úplně on to pozná, že asi nejde žádný signál, tak to odstřihne a je úplně ticho. Ale jakmile začne nějaký zvuk a třeba dohraje a pak chvíli nic nedělá, tak ono to ještě chvíli neodstřihává. A pak to tebe odstřihne. Tak prostě to šumí. A docela nahlas. A ještě když si tam Windows nainstaluje ovladače na tu zvukovku, on si tam sám doinstalovává nový furt, tak to šumí úplně extra hrozně, že se to nedá používat. To se nedá poslouchat. To je prostě šum, jak když já nevím co, hrozný nahlas. Takže já vždycky jednou za čas, když to tam hodí ty nový ovladače, tak to musím zase někam do nastavení, tam je odinstalovat a nechat nainstalovat ty základní Windowsácký, který nejsou vůbec určený pro tohleto, tak ty aspoň šumějí takhle míň. Ale vůbec nechápu, jak to mám odstranit, protože to asi odstranit nejde, nebo koupit jinou zvukovku, netuším. Ale to je jeden problém. Když tam dám tady ty starý ovladače, tak to aspoň šumí potichu a když něco hraje, nebo u toho něco říkám, tak to šumění neslyším a dá se to používat. A mám stejně pocit, že úplně na začátku, když jsem to měl, tak to nešumělo zkrátka. Nebo když jsem tam přeinstaloval ty ovladače jednou, tak najednou to bylo úplně čistý, ale teďka nejsem schopný to udělat. Tak já nevím, si ty Windowsy tam něco zase vymysleli, něco ještě za ovladačema někde, že už to bude šumět navždy, nebo já nevím. Takže to je jedna věc, to je to šumění. Ale druhá věc, horší, je to, že ta zvukovka je nějaká strašně výkonná. A já, i když si to zmenším tu hlasitost na 1, a to si musím zmenšit klikáním v nastavení, protože když to dělám na klávesnici, tak se to zmenšuje o 2, takže bych tam měl hlasitost 0 nebo 2. Takže i když to dám na to nejmenší na 1, tak je to hrozně hlasitý. Hrozně to řve. A takže já neslyším sám sebe a to se nedá potom. A nemůžu to nějak vyřešit. Našel jsem na internetu nějaký návody, že se musí nainstalovat nějaký šílený software do počítače a pak se to dá stlumit. Nezávisle na všem. Ale to instalovat nechci, teda takovýhle opičárny. Navíc by mi to rozbilo všechny zvuky v tom OBSku. A zase bych to řešil znova. A to nechci prostě.
Takže nevím, co s tím, no. Jediný, kde to používám, je u toho Fallouta. Tam jsem si stlumil tu hru, takže ona je stlumenější ještě víc než ty emulátory. No a tam i tak, když... To je docela tichá hra, jo, takže tam nemám žádnou muziku, když tam nehraje někde rádio. A vlastně tam jenom chodím po pustině a občas vystřelím. Takže to sice je to nahlas, jako tak nějak normálně, ale ten kravál tam není furt, takže je to v pohodě. Ale tady u těch her, kde hraje, v těch retro her, kde hraje hudba nebo furt něco se tam děje, tak to nejde zkrátka. To je hrozný řev. No, takže tohle jsem nevyřešil a asi ani nevyřeším. Leda zkusit tu, na tohle tu zvukovku z desky, jestli to nějak půjde. Ale to taky nepůjde, já zvukovku z desky mám zapojenou do zesilovače. Tak jestli tam jde použít nějaký jiný výstup ještě, no možná by to nějak šlo. Leda takhle bez téhle zvukovky, protože jinak nevím. To... Nejde to slumit zkrátka, no. Takže bohužel ty hry, co většinou hraju z těch různých emulátorů, tak tam zatím budu pořád bez toho zvuku z té hry. Bez té hudby hlavně. Ale takže bych to nějak vykoumal přes mimo tu zvukovku, no, protože přes tu zvukovku nevím. A vadí mi to, protože vím, že když jsem si tu zvukovku koupil, tak to bylo všechno perfektní. Zvuk z mikrofonu parádní, čistý, a zvuk z toho počítače taky krásně čistý. No a teď, nejenom, že to je moc nahlas, což bych ještě chápal, ale ještě ke všemu tam je ten všudy přítomný šum. Nevím, jak se zbavit. Takže to byl zvuk ze hry, který jsem nevyřešil. A další téma je Fallout 3. Asi jste si možná všimli, že občas se tady objeví nějaký Let's Play z Fallouta 3. Ale podle mě tohle není retro hra. Fallout 3 je moc moderní, ale taky záleží, jak si nadefinujete to, co je to vlastně retro hra. Protože to si každý může definovat, jak chce. Třeba si to lidi definují tak, že je to 15 let stará hra. Nebo 10 let třeba. Nebo 20. No, takže dnešní hra za 15 let bude retro hra. A podle mě to nedává smysl. Nebo jako nějaký smysl to dává, ale podle mě tohle, takhle já to vůbec nedělím. Protože hra, která vyjde dneska, nikdy podle mě retro už nebude. Ale žádnou svoji vlastní definici nemám, protože ji ani nepotřebuju, takže kdybych nějakou musel vymyslet, tak bych nad tím musel přemýšlet a nějak bych to možná dohromady dal. Ale nevím. A tady ještě koukám, teď jsem si všiml, že když to takhle označím. Takže ten řádek se mi nezbělá úplně nakonec. Ještě budu se opravit takovou zásadní chybu. No ale... Jak říkám, spousta lidí to třeba neřeší, nebo prostě je to stará hra, tak s tím asi nemají problém. A nebo to dokonce považují za retro. A já jsem dostal chuť si to zahrát, protože kdysi jsem si to koupil na nějakým e-shopu, který se jmenoval move.cz. Tam jsem si to koupil asi za 80 korun nebo něco takového. A když jsem teďka se na to koukal, že bych si to teda stáhnul a zahrál, protože jsem dostal chuť si pořádně zahrát nějakou takovouhle hru a konečně ji dohrát, protože já jsem zkoušel jenom začátek předtím, tak jsem se tam přihlásil na ten Move.cz. Mám to tam pořád označený, jako že to mám koupený. Už to ale není v nabídce. Když si to chci stáhnout, tak to nejde. Tam se to stahovalo přes nějaký program, který si člověk stáhnul, nainstaloval a přes ten se to stáhlo. Vůbec tam nikde na něj není odkaz. Ten odkaz na to stažení toho programu, který to stahuje, jsem, už ani nevím, jak jsem ho našel, asi přes Google nebo něco takového. Takže vůbec na jejich stránkách. Jsem ho stáhnul. Je nějaký asi neudržovaný, nebo já nevím, co to je. Skoro to nefunguje. Spustil jsem to, nic to nestáhlo. Takže asi proto tam nemají ten odkaz, protože to už nefunguje. No každopádně od tamtaď jsem tu hru nedostal. A pak jsem si všiml, že jsem jí měl, že ji mám na tom, na Epiku, Epic Store. Tam jsem si ji nekupoval, takže tam ji museli dávat zadarmo. Tak jsem si ji nainstaloval. Pak jsem do toho chtěl dát češtinu, tu jsem teda našel na Uložto,
kde byla vykopírovaná asi z originálky nějaký nebo co, asi z PCčkový nějaký fyzický kopie nebo nevím. Mělo to asi 2 giga, tak to jsem tam musel dát, protože tam byly ještě menší češtiny, které měly pár mega třeba, ale to nechtělo fungovat, anebo to neumělo diakritiku, takže jsem tam musel šoupnout tohle. No a to začalo fungovat. No a já jsem si řekl, že protože to chci pořádně v klidu zahrát, tuhletu hru a dohrát. A úplně tak nezapadá mezi ty retrohry, které já považuji za retrohry. Tak by bylo nesmysl z toho dělat 1000 let's playů a zaspamovat tady úplně všechno těmahle falloutama. Tak jsem si řekl, že to nebudu hrát jako ty ostatní normální hry. Ale budu tu hrát vždycky strašně dlouho. Takže třeba jeden let's play má 8 hodin. A pak to jednou za čas tady zveřejním. A koho to zajímá, ten se na to podívá, koho to nezajímá, toho to nebude tolik otravovat, protože přeskočí jedno video a hotovo. A nemusí přeskakovat 1000 videí. Takže takhle jsem se rozhodl to dělat, ale má to určitý neduhy, nebo záludnosti. Za prvý, ta hra na to není připravená, že někdo bude hrát takhle dlouho. Protože ale zajímavé je, že to právě vydrží na tu dobu, kterou jsem si řekl, že asi tak budu hrát. Že těch 7-8 hodin to můžu hrát v kuse a potom ta hra začne blbnout. Začne špatně zobrazovat titulky. Různě se tam přeskakujou, nebo se neaktualizujou. A už se to díky tomu nedá pořádně hrát, protože ty titulky vlastně jsou v háji úplně. To tam mluví, titulky stojí a nebo se zobrazují blbě. Potom taky, když já přecházím z nějaký místnosti do místnosti a ono se to načítá, tak normálně se tam objeví nějaký, už ani nevím co, nějaká obrazovka loading nebo tak. No a když je to po téhle době, tak se tam ukáže výpis nějaký paměti, nějaký ikonky roztažený, černobílý a všelijaký. Takže už to vypadá, že to za chvíli spadne. Takže to se mi stalo několikrát. A občas se mi taky stalo, že to rovnou prostě spadlo. Hraju a nenou nic. Hra nikde. Tak musím znova spustit. No tak to je jeden takový problém, ale to je spíš takový ukazatel, že mi to ukáže, hele, už hraješ moc dlouho, tohle nikdo nečekal, takže už to vypni. Takže, protože jediná oprava, jak to vyřešit, je to vypnout a zapnout znova. No, a i když teď mě napadlo, já jsem si dokoupil paměť do počítače, jsem měl předtím 32 GB RAM, ale to nemohlo zaplnit, že jo. Že by došla RAM. To je blbost. To musela dojít nějaká jiná RAM. Nebo něco jiného někde přeteklo. Třeba na grafické kartě, ale to asi taky ne. To ještě je úplně něco jiného. Někde nějaká chyba v programu, kde furt něco se alokuje víc a víc a víc a víc, až to prostě bouchne. A při normálním hraní se to nikdy nestane, že jo? Protože to nestihne přetýct. No ale druhý problém, který se mi tam stal, je s mikrofonem. A to je proto, že já mám mikrofon na baterii, na jednu tuškovou, a on se mi vybil. A to se mi stalo ve dvou faloutích videích. A do té doby se mi nikdy nevybil, protože já jsem natáčel s tím x videí, třeba 10, a potom jsem dal ty baterie nabít, nebo jsem vyměnil, až tady mám 4, až takhle projedu 4, tak se mi dal radši všechny nabít, aby byly zase nabitý. Ale tady, když jsem hrál těch 8 hodin, nebo 7, 8, teďka mám ještě nahraný jedno video, jsem nahrál teď, to má 9 hodin, nebo 9,5 snad, tak se zkrátka začne vybíjet. A já jsem, tam jsem se ani nikde nedočet, jak to vypadá, že když se vybíjí, nebo co to udělá, nebo jak to zjistím vlastně, že se vybíjí. A teď už to vím teda, no. Protože ono to má, to můžu ukázat tady na druhé straně. To má LED diodu zelenou. A když je zelená, tak je všechno v pohodě a to je zelená furt. Ale když se to začne jako vybíjet, když už je to vybitý, tak já nevím teda, jestli je to funkce přímo umyslná toho mikrofonu, tak ona zežloutne, potom zčervená a potom cípne. A teď nevím teda, to nikde není popsaný, takže nevím, jestli to je opravdu skutečně funkce toho mikrofonu, že takhle umyslně mění ty barvy, aby to ukázal, že se to vybíjí.
A nebo jestli je to prostě tím, že ta baterie slábne a tak ono to díky tomu mění náhodou takhle ty barvy. Že u něčeho, u nějaký ledky si dokážu představit, že to vícebarevný ledky. A zase proč by byla vícebarevná? No prostě u něčeho si dokážu představit, že když to svítí žlutě třeba a uberu tomu prout, tak to zčervená. Že už se to tolik nerozsvítí. Tak jestli je to tím nebo není. Ale každopádně, co se stalo s tím zvukem? Tam se stane, že do toho zvuku začne vlejzat vrčení, takový vrčení a takový pištění. A to se pořád zesiluje a zesiluje a zesiluje, až už mi skoro není rozumět. Což je taky zajímavý, protože, a zase jsem se to nikde nedočet, že se mohlo třeba stát, že se to vypne v tu chvíli. A nepůjde to vůbec. Takže tohle je zase lepší, že aspoň tam ten zvuk zůstane, i když jako už to mele z posledního. Že to si neřekne, a už je málo proudu, a to vypnu úplně a máte všichni smůlu. No takže tohle se mi stalo, pak jsem si toho... No, u prvního videa jsem si toho nevšiml. Protože těžko si toho všimnu, jak si toho všimnu, že? Když to mám otočený takhle v obráceně a nevidím na tu letku. No, u druhého videa se mi to stalo taky kousek, ale tam už jsem měl tady zrcátko. A daný takhle zezadu mikrofonu, abych když tak náhodou, když na to kouknu na to zrcátko, abych viděl tu letku, že změní barvu. No jenže jsem zjistil, že když hraju ten Fallout, tak se do toho zažeru a třeba 2 hodiny se na to zrcátko vůbec nepodívám. No ale pak náhodou jsem se podíval a koukám, hele, červená letka nebo žlutá. Je problém, takže jsem vyměnil tu baterii a aspoň jsem to zachránil, protože to bylo někde v půlce videa. Takže tam už to nedopadlo tak hrozně. No a teď zatím se mi to ještě znova nestalo, jo. Takže snažím se koukat na to za zrcátko, úplně šílený. Nevím, jak jinak to vyřešit. Zkoušel jsem hledat na internetu něco, co by vypadalo jako tušková baterie, ale vedly z toho dráty do nabíječky. Že bych to prostě zapojil a z nabíječky by tam šel prout a nikdy by nedošel díky tomu. Takže by se to nevyplo. Ale nic takového neexistuje. Možná kvůli tomu, že z té nabíječky by tam šlo rušení do toho mikrofonu, ale pak jsem si řekl, že vlastně by to šlo vyřešit i tak, že to nemusí být nabíječka, může to být powerbanka, což je taky baterie. USBčková. Takže tohle by mohlo fungovat na tu. Ale no neexistuje nic takového. Takže nevím. Pak jsem zkoušel ještě, tady mám jiný mikrofon, ale tady ten, už mám dlouho, H2 Zoom, tohleto, dokonce stereo mikrofon, ale ten jde teda, ten je taky na baterii, taky na tuškovou, ale když můžu ho připojit i k počítači dokonce, ale myslím, že dřív to normálně fungovalo. Já jsem to teda k počítači nikdy nezapojoval pořádně. Já jsem to zkoušel, takže bych si to nevšiml, nevím. Tak ale když to zapnu k tomu počítači a začnu to používat jako mikrofon, protože ono to jde k počítači připojit 2 způsobama, jakože si chci z toho kopírovat data nebo používat jako mikrofon, tak a něco tam namluvím, tak tam mám hlásek jak koní pásek. To je hrozný. Nevím proč vůbec, co to má znamenat. A když to nepřipojím k tomu počítači a nahrávám to jenom na to, na kartu, tak tam mám hlas úplně normální. Tak jenom ten počítačový hlas to takhle kazí. Nevím proč. Každopádně, aspoň u toho Falloutu, to už teďka používám taky. To tady mám připojený tím kabelem. Zapojený do PCčka. A když zapnu ten Fallout, tak zapnu ještě tohleto nahrávání navíc. I když tam mám ten zkažený hlas, ale aspoň je to slyšet. Takže kdyby se náhodou stalo, že zase neuvidím to, že se vybíjí baterie, tak pak by to šlo ještě nějak zkombinovat. Třeba bych ten hlas mohl nějak upravit, aby byl hlubší a nějak jako normálnější. Ale aspoň by byl bez toho bzučení a všeho a byl by slyšet. Takže bych ho mohl vyměnit za ten zkažený z toho mikrofonu, když dochází baterka. A bylo by to teda pěkná práce, protože to 8-hodinový video editovat, to by se mi teda opravdu nechtělo, takže doufám, že se mi to nestane. Jo. A mám to jenom takovou zálohu. A ještě jsem zkoušel, že bych to video nahrával s 2 zvukovýma stopama, což by taky šlo. Myslel jsem si nejdřív, že to nepůjde,
A teď jsem myslím zjistil, že by to šlo. Nevím, co by na to řekl YouTube, protože ten to neumožňuje. Takže tam bych potřeboval, aby to vybralo tu stopu s tím zvukem, který já tady nahrávám normálně a ne tamhle tu záložní špatnou nebo koní páskovou. To nevím, co by na to řeklo, ale každopádně každý video by kvůli tomu bylo zbytečně větší. A využil bych to jenom v případě, že by ten zvuk z nějakého důvodu tady u toho hlavního mikrofonu nešel. Takže to se mi zase úplně nechtělo, protože ten upload už takhle mám pomalej a ještě, když by tam bylo navíc tato zvuková stopa. Jako ono by to moc nezabralo, zase takový problém by to nebyl, ale nakonec jsem z toho sešlo a nechal jsem to takhle jenom. Takže to je to, co se týká zvuku. A ještě s tím Falloutem byla nějaká věc, kterou už ale teďka nevím. Ale co se tam mohlo dít s tím Falloutem? To si asi nespomenu. Nemám to tady napsaný. Tady to napsaný nemám, takže jsem to asi řekl všechno. Takže můžeme jít na další téma. Ale furt mám takový pocit, že jsem ještě něco neřekl. Řekl jsem tady se zvukama, s mikrofonama. Jo, už vím. Fallout. Nejenom, že to chci prohrát, to nechci. Jako prohrát nakonec to chci. Prohrát se tím chci. Takže, ne, že, protože kdybych to hrál normálně, jako hry hraju, tak už to mám dávno dohraný. Ale já jsem si řekl právě, že to budu hrát takhle dlouho a ještě díl a budu tam číst všechny texty, co tam jsou, i když mě nezajímají. Protože většinou, když hraju hry, tak mě nezajímá příběh, nezajímají mě ty texty, protože podle mě jsou stejně většinou výplňový, jenom takový, aby tam něco bylo. Nějaký knížky v RPGčkách, jak jsem v životě nečet. A vždycky to jenom proklikám a jdu a zajímá mě ta hratelnost a vlastně ten příběh ne, protože je většinou vždycky stupidní stejně ve finále. Ale tady jsem si řekl, tak teďka opravdu poctivě všechno budu číst, i kdyby to mělo trvat 2 hodiny v kuse, a všechno přečtu, a až to budu mít všechno přečtení, tak pak si teprve někam půjdu a budu si dělat všechny úkoly. A ne, že půjdu hned do cíle, abych to hned dohrál. Tak teďka v tom posledním let's play, který ještě nemám zveřejněný, tak tam jsem asi první 2 hodiny vůbec nevystřelil, protože jsem furt něco čet, někam někde bloudil a někde něco řešil. A takhle to hraju. Takže je mi úplně jedno, že to budu hrát 3 roky. Jako nevím, jak dlouho to budu hrát, to by mě taky zajímalo, protože teďka jsem asi tak ve čtvrtině hry, bych řekl, podle té mapy, co tam mám objevenou. A kolik tam bude ještě různých úkolů, to taky nevím. Ale tak podle té mapy bych řekl tak ve čtvrtině. A i to se mi zdá nějak moc. Takže pokud někdo chce vidět, jak se to má hrát a co se tam má dělat a jak rychle to proběhnou, tak určitě tohle není pro ně teda. Tady to opravdu všechno čtu a nikam absolutně nespěchám vůbec. A je to zajímavý, když si člověk takhle vyhradí celý den vlastně, nebo 8 hodin na tu hru, že cílem není tam rychle doběhnout a rychle to dohrát, abych už to měl. Ale cílem je přesný opak, třeba prostě se tam flákat, číst různý věci, zkoušet věci a chodit si pomalinku, tak to je úplně jako jiný pocit, než když někam ženu a něco musím a honem. Takže mně se to hrozně líbí, to baví. Můžu to doporučit jenom všem. Takže to byl Fallout. A pak tady máme speciální věc. A to je, že mě napadlo Commodore 64. Ale reálnej Commodore 64. Napadlo mě, že jednou jsem říkal, že v tom videu, jak mám tady pod sebou, nebo nad sebou, nějaký místo, takže by se mi tam líbil nějaký ukazatel, kde by se přičítali ty podpory od vás kvůli něčemu. A přemýšlel jsem kvůli čemu a pak jsem vymyslel, teda ještě jsem to nevymyslel, jenom mě to napadlo, že by možná bylo dobrý
že když takhle někdo přispěje, a to by trvalo třeba roky, takže nevím, jestli by mě to bavilo roky to řešit, že bych vždycky ty peníze tam přičet, nastal bych nějaký cíl, třeba, to bychom museli zjistit, třeba 5 000, nebo já nevím, a ten cíl by byl na projekt, ani nemůžu říct projekt Commodore 64, protože to už něco je, že jo, projekt 64, nějaký buď emulátor, anebo se tak jmenuje ten novej emulovaný C64, nebo co to je. No je prostě můj projekt 64. A projekt 64 je emulátor Nintendo? No to je jedno. No a bylo by to, že kdyby se vybralo celkem tolik peněz, protože občas někdo pošle nějaký peníze a to je celý, má za to nějaký odměny. Ale ještě, že by se ty peníze dali investovat do toho, že by jsme za to potom sehnali reálný Commodore 64, reálnou televizi, reálný kazeťák, kazety do toho, případně disketovku a diskety, a zkusil bych to zapojit a přímo na tom si něco zahrát. Takže to by mě zajímalo, protože já jsem měl Commodore 64 dřív, vlastně jako první počítač asi. Jo, počítač jo. A předtím jsem měl ještě vietnamský videohry. Takže tohle si zkusit znova zapojit, jak to vypadalo, jak by to fungovalo, jak rychle by to načítalo. Třeba pořád všichni říkají, že tam 15 minut nahrávali hru a pak to hodilo error. To je takový ten největší vtip. A to jsem já nikdy nezažil. Protože já jsem načítal vždycky nejdřív Turbo. To byl nějaký takový ten kompresní program, který čet ty zkomprimované hry, takže to bylo asi rychlejší. A pak jsem tu hru nahrál během chvilky, jo, z toho kazeťáku. Já nevím, jak dlouho to mohlo trvat, tak nevím, minutu, dvě a žádných 15 minut. Takže tohle bych si chtěl vyzkoušet, jak to vlastně fungovalo a potom tu disketovku a takhle to vymakat, jak se to vlastně zapojuje a jak se naladí ta televize a všechno. Takže to by mě zajímalo a mohlo by to být zajímavý i pro vás a na ty peníze by se na to využili, akorát, že kdyby se to nazbíralo, já nevím, za 5 let, tak to už mě dávno přestane asi bavit, nebo nevím, co se stane. Jo. Takže nevím, jestli by to mělo smysl, ale dobrý by bylo, že já nechci totiž, i kdyby jsme to takhle uskutečnili, tak já nechci ty věci hromadit tady u sebe někde a není mým cílem si s tou udělat nějakou výstavu nebo to tady mít prostě. Takže bych potom, až bych jsem to takhle sestavil, vyzkoušel, zahrál všechno, tak bych to mohl zase prodat a za ty peníze třeba koupit nějakou jinou konzoli a zase tu takhle rozchodit, zahrát si na ní, zase to prodat a zase koupit jinou třeba. Takhle by to mohlo fungovat. A mohli bychom to sehnat na Aukru. Aukru.cz. Tam se občas objevují komodory, ale je tam jeden problém. Protože kdyby se to takhle udělalo, historické počítače, nevím, jestli všechny jsou 57. Počkáte, tam druhý Amigy. Jo, tady je Commodore. Commodore 64, co takhle. Jenom. Tak tady se prodávají totiž většinou ty novější. Já bych chtěl ten starý ošklivý, co jsem měl já. Tohle je zrovna on. C64G, myslím. To je on. A ten vypadá jak moc hezky. Je to tady ten chlebník takovej. A to je zrovna on. No. Joystick bychom ještě museli pořídit. No, tady to má ty koncovky, kde to přímo nasouváte na ten tišťák, na tu základní desku. To nemá ani konektory normální. No, tohle vypadá jako hezky, ale je to takový nějaký vybělený. Dejte pokoj. 5 000, no to bych za to asi nedal. To je nějaký vymazlený. Kolik tak stojí? Tady je nějaký 3 500, ale... Ježišmarja, co to je? Nějaký vyuzený. A černý klávesy. To ne, to musí být ten můj, když tak. Tohle je nějaký... hnědý, fuj, to se mi nelíbí. Hele, 1800. Ale to je ten novej, no. Tenhle je už moc hezký, ten nechci. No, to už vypadá jak Amiga skoro.
To je moc. A tahle nová disketovka, to taky není ono. Já vám tady ukážu, co bych chtěl. Takže ten Commodore, nebo který by mě zajímal. To je ten chlebník, jo? Ale tenhle je moc nějaký vyleštěný a moc. Vypadá to jako, že ho někdo vybělil. Tohle je ten moderní, ten se mi nelíbí. Ten je moc hezký. Co to je? 725, jo. To za to to asi neprodá, co? No, ten už vypadá hezky hnusně. Špinavě, no to je zase moc, no. To z někdo vytáhl z popelnice. Fuj. Zase extrémy nechci. Ale je to tenhle ten typ, zkrátka. A myslím si, že jsem měl hranatý trafo dokonce. Tam to takový divný, to jsem neměl. To trůhelníkový. Takže tenhle ten Commodore by mě zajímal. Co to je tady ta značka? Zmizí, když na to zajedu, no. Super, aby mi to vysvětlili. Tak, tady to taky rozmácený, to je ten novej. No, ale potom ještě teda disketovka, nebo kazeťák, že jo. Třebujeme kazeťák. Commodore 64. Kazeťák se tomu asi neříkají. K tomu říkají. Tady musím najít někde. 60 stránek, jo. Což je, tak to ne. Tak to tady někde musí být. Já vím, že těch tady bylo hromada. A nebo počkat. No, co tak, když na to vlezu, dám si sem kategorie Commodore. No, to je zjistý Amigo, no tak uvidíme. Počkat. Commodore Atari. Amiga 95 a Commodore 57. No, co to je za nesmysl, když Amiga je Commodore taky. Tak to asi beru, že tohle je jenom Commodore 64. Tak kde je nějaká kazetová jednotka? Čekat, podívám se na mikrofon. Zelený, dobrý. Tak tohle je ten vybělený. Disketovka, tahle je pěkná. Ale není to úplně ona. Ale tahle je aspoň hezká. Hezčí teda. Ale není ta barevná. Kolik stojí? 2 litry. Tadle. Disketovku jsem teda neměl. To měl kámoš. A myslím, že měl... No to taky není ona. Taky nějak pěs na oko tohleto. Ale tenhle ten styl. Tenhle ten styl tý zakulacený cihly. To je všechno. Oni tady nemají žádný kazeťák. Se nějak nezdá. Cože, dvě diskety, jo. Snad nejsou dvě, doufám, že jsou to dva pytle disket. No tak tenhle ten styl disketovky, akorát takový ten barevnější, ten se mi líbí. Ten jsem viděl u toho kámoše, ten bych taky chtěl vyzkoušet. Ta disketovka byla úplný turbo proti tomu. Tam jenom párkrát hráblo a byla hra nahraná. Jsou kartridže, to je pak hra nahraná úplně okamžitě, ale to jsem žádnou neměl. Měl zase jiný kámoš, ten tam na to měl turbo, takže to turbo nemusel nahrávat vůbec z kazety. A jenom si tam tady zmáčknul na tom, na té cartridge a měl to nahraný. Okamžitě. A tohle je ta vošklivá, tu nechci. No a samozřejmě to, ty vošklivý moderní věci, aspoň myslím, že je novější teda, z toho jsou takhle levnější. No. A joystick stovka. No, takže tohle by byl můj plán, hele, nějaký diskety za 500. 105 kusů. Zajímavý. Takže tohle mě jenom tak napadlo, že by se to mohlo zrealizovat, ale to je jeden z mých spousta nápadů, který možná se nikdy nezrealizujou, takže uvidíme. Ale bylo by to zajímavý se na nějakou televizku. Ani nevím, kam bych to dal teda. Ten stolek, by se mi to nevešlo. To by musela být nějaká malá televizka. To by stačilo, ale úplně. A pak bych normálně kamerou to natočil, že bych to nedělal, jako že bych z toho Commodoru vyváděl ten signál nějakým přehodníkem do počítače, to ne. Normálně bych to natočil zvenku, tu televizi a tak. No, a pak bychom to vás mohli hodit na to Aukro a už bychom měli základ na další projekt. Tak to byl takový nápad na sestavení Commodora. A pak je tady ještě poslední téma a to je... To se mi tam nevejde, zkusíme to. Co jsem odehrál, se ruší. Kategorie
nebo téma, co jsem odehrál, co jsem říkal vždycky na konci tohohle, těchto rozhovorů, tak bylo to, že jsem procházel všechny hry, které jsem od minulých rozhovorů nahrál a shrnul jsem o nich nějaký info, co si o nich myslím a tak. Ale za prvý, těch her je hromada teďka, protože jsem díl nevydával rozhovory. Takže by to trvalo ještě další 2 hodiny. Což ne, teda, ne, že by to vadilo úplně. Ale úplně si nejsem jistý, jestli to má význam to shrnovat. Protože tam vlastně neřeknu asi nic novýho. A jenom tak jako shrnu to, co už jsem shrnul v tom videu. Takže jsem se rozhodl, že to asi vynechám. A už tohle dělat nebudu a spíš vždycky seženu nebo dám dohromady nějaký ty témata jiný, o kterých budu mluvit a tímhle to nebudu zaplácávat. Takže uvidíme, kdybyste náhodou chtěli strašně moc, že to musím udělat, tak se nad tím ještě zamyslím. Ale jinak bych to asi nechal bejt, protože jak říkám, všechno už jsem o tom řekl v té hře a když náhodou na něco zapomenu, co jsem v tom neřekl, tak si těžko teďka vzpomenu. A když, nevím, kde jsem teďka skončil, ale mám to někde uložený ještě, když už jsem si dělal ten seznam, odkud začnu. Takže teďka už bych třeba ani nevěděl, co se v té hře dělo, jo? Když už je to tak daleko. Takže z tohohle důvodu to ruším. A spíš budu mluvit tady o projektu 64, který třeba nevznikne ani. No a to by bylo všechno teda pro teď. A já se můžu připravit na další hry. Teď mě čeká další hra na Amize, nějaký Space něco. Nějaká obchodní hra ve vesmíru. Podle názvu hry teda. Takže na to jsem zvědavej. Je to druhý díl, takže očekávám, že to bude už nějaká vymakanější hra. A že to bude minimálně lepší průměr. Takže příště zase u nějakých retro her.